Čurka. Tak. A jeden. Počkej, Luky, ukáž. Ukáž, jak jezdíš s babičkou. Ukáž auto. Ukáž, no. Běž na babičku. No, pojď, tak sedí. No, ukáž, hore, sedí. Správ auto. No, pravičky, ne. To už dáš, to asi ne. Ne, autičku, ukáž. Ne, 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 na babičku. Běž na babičku. Usměj se. Je se směs, tak se směš, že? Ne, ne, ne. Je to koníček? No, myslím, že tak. No. Tady to do garáže. Jo. Dobrý, Luky. Zamávej. Spravuje. Spravuješ? Mama. Ty opravuješ babičce nožičky, jo? Kouká. A jeden? To už jeden, kouká jí dál? No počkej, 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 ten tady zůstá. A jeden? Dobrý, dobrý. Tak šup, šup. A jeden. A jeden. Tak, a zbývej si hezky. Mám si ti obsat sám. Ty se chceš dát nějaké stěžka. Jedno. No, a jeden. Jedem, tak a lupu honem. Ukážu se čtvrtě na 12.